Počkej. Dobrý den. Tady je aktuální hlášení z akce For Fans. Je tady dobrý počas, tady teplo. Můžete si tady rozepnout mikinu. Jak je vidět, mám hezky bílý tričko. A je teplo. In the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use. Ahoj, já jsem Vaďák a vy, co nejste na For Fans, tak to litujte, protože tahle akce je vážně super. Vážně super, wow. Čau, ty dokogo, bam, a vítejte na For Fans. Já jsem Elenka Margitová z TV Prima a robím tuto záznam z této akce. A je to tu krásné, je tu veľa ľudí, je tu veľa gogo, je to super. Ne, užijte si after movie, majte sa. Čusák, já jsem Hogi, je to tady skvělý, ale je tady strašně lidí, už málem jsem několikrát jako skoro omdlel, ale užívám si to, super. Zdraví tě Johnny Machete, já jsem letos poprvé na For Fans a musím vám říct, že si to doopravdy užívám. Jsem úplně nadšený z toho, jak to tady vypadá, co všechno organizátoři připravili pro lidi, pro návštěvníky, co se sem jdou podívat. Jsem rád, že jsem tady mohl být a jediný, co můžu, je doporučit vám, ať se příští rok přijdete podívat i vy. For Fans je nejlepší, je tady plno jídla, prostě najíte se až do syta. Takže ahoj všichni, já jsem Gabriela Hetzel, a.k.a. Gabča, a tohle je Terry Blitzen. Máme vám pro říct, jaký to tady je, takže já si to hrozně užívám, protože si pamatuju, jak jsme tady byli s Terry minulý rok a vlastně jsme to úplně vzhlíželi ke všem těm hvězdám, k těm všem youtuberům a teď jsme tady, což je hrozně krásný pocit a je to sice takový hrozně chaotický a je to dost únavný, ale hrozně si to užíváme. Tady můžeš k tomu říct něco i ty vlastními slovy. No, Gabča to řekla. Prostě tak. Čau, mějte se krásně. Kámo, co je? Kámo, nehadáš, že jsi nám peněz. Kámo, jdeš do prdele. Libovej cash flow. OK, takže já jsem Martix a já vás vítám u tohle after movie videa. Jsme právě na For Fans a je to tady kurva, hustě, libový. Tady jsem dorasté, doufám, že tam nedáš cenzuru. Ahoj, já jsem Steak, je to tady fakt paráda, hele, líbí se mi tady moc, moc strašně moc. A jen si projděte. Tady na For Fans je to fakt úžasný, atmosféra je skvělá. Jsem strašně rád, že je tady prostě robí moc, protože to je... A bomba, prostě bomba! Takže tak, zpátky do studia. Ahoj. Ahoj, doufám, že to máš nahráte. Samozřejmě, že ano. Ahoj, moje jméno je Exploited. A pokud se mě pýtáte, jaké je to na For Fans, tak musím povedať, že to tu je slušně na... Někdo se nedívá? Je to tu slušně... Organizácia nulová. Jinak, ale diváci jsou super. Ještě nám nezaplatili. 10 000 eur jsme mali dostať. Ako som nasratý, ale robím to pre tých ľudí v podstate. Takže som tu pre vás. Vy ste tu pre mňa a to by som sa chcel k tomu takto vyjadriť. Inak je to tu ako, tak by som sa vyjadril. Nechcem byť vulgárny, ale je to tu proste na... To je všetko, hlási sa redaktor Andrej Pavelec z televízie Nova. Som tu v televíznych večerných správach, potom nasleduje počasie s Gabikou a ahoj. Keby sa nepochopili, tak to bol joke, lebo niektorí z vás sú takí menej inteligentní. Bol to joke, hej, je to tu super. Tak dúfam, že mi zaplatia z honora za tú akciu, keď som to povedal. For Fans je nejlepší, jsou tu libový holky z Maxima, libová slečna, co tady rozlívá kafe po mé levé straně, ta je úžasná. Zatleskejte, je to tady super, je tu spousta lidí, je to úžasný, přijďte se podívat i příště. A hodně jídla. Jo. Takže čau, já jsem Vladě, tady vítám na akci For Fans a všichni zařvěte For Fans. For Fans. Jo, slyšíte to, jo. Měli byste na tu akci chodit úplně každý rok, protože je úplně mega. Jo. Čau, jestli mě ještě neznáš, já jsem Blázen, já jsem Motivace Jinak, já jsem Tomáš Touha. Jsem moc rád, že jsem na akci For Fans. Je to veliký, je to dobrý, baví mě to. Co tady je tady spousta šikovných lidí.
Tak se přijď podívat i ty, příští rok. Hej, zdravím vás, přátelé, feláci a feláčky. Moje jméno je Selassie a vítejte na 4Fans. Jsem tu už druhý rok a je to tu super, je to tu mega, je tu veľa lidí a moc se těším, že tu můžem být. Ahojte. Takže já jsem Kirill z TV Twix a je to tady Libový, předal svině. Slovo, Denimu. Ahoj, já jsem Andy. Andy mu ne. Zdeně doufám, že nebude přeřvaný kvůli těmhle dvou šulinům, ale je to tady 8 z 10 za tu organizaci strhávám 2 body a jak je to dobrý. Libový jak svině. Je to tady Libový nejvíc na... Jako kráva. 400 z 10. Kámo, já jsem ti to asi... To nevadí. Koupíš se novej. Zvětším se, jsem Proxy. Já jsem Premi. A my jsme... Mad Bros, prej. Určitě jsme Mad Bros. A máme říct, jak se nám tady líbí. Ta vlastně, jak bys popsal tu akci jednou stručnou větou? Slumte si sluchátka a volme, protože je to boží! Je to boží, ale štve mě jedna věc, že lidi se hrozně lepějí na stage. A my jim pořád říkáme, ať odstoupěj. A oni prostě neposlouchají, ale jinak je tady fakt super, atmosféra, Libovka. Teď už si můžete dát sluchátka na hlas. Jo, takže čau. Ale nemůžu se stěžovat, že jsem mi neupozornil. Čus. Ahoj, já jsem Tom Ristovský ze ZR Games a my tady organizujeme tenhle festival. Já bych tímto chtěl pozdravit všechny fanoušky, je to tady super boží, doufám, že si to užíváte. A chtěl bych vzkázat všem, co tady nejste, tak určitě přijďte na příští rok. Je to fakt bomba, je to masakr, je to boží. Ahoj. Já jsem pan Bender, tohle je pan Vojta, my jsme s kanálem Freakout a moc se nám tady líbí, že? Jo, je tady strašně moc zajímavých věcí, strašně moc... Může, věcí, strašně asi moc nesmíme být zprostý, co? Je to tady, je tady spoustu skvělých lidí, líbí se nám to, jo! Into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby.